Dobrý den, dnes tu pro vás mám byt v rezidenční čtvrti Troja o dispozici 2+KK s vlastní zahradou. Na první pohled se může zdát zahrada malá, ale já vám ukážu minimálně 10 věcí, které se tady dají dělat. Snídaně na čerstvém vzduchu. Sekání trávy. Golf. Malování v plenéru. Oběd na čerstvém vzduchu. Půlmaraton. Zdobení vánočního stromečku. Opékání buštů. Večeře na čerstvém vzduchu při svíčkách. Spaní pod čirákem. Přijďte se podívat na prohlídku a já věřím, že vás tu napadne spoustu dalších věcí, které se tady dají dělat.